věděli, jak identifikovat tu pobytovou sociální službu, která je registrovaná, a tu, která je neregistrovaná, jak postupovat při podávání žádosti o tu správnou registrovanou sociální službu. A v tomto úsilí, které je takové osvětově metodické, budeme samozřejmě pokračovat. A pak je tady další oblast, a to je oblast změny zákona, a tu připravujeme do novely zákona o sociálních službách, kde ale vlastně s platností té novely se počítá až od 1. ledna 2017. A tam chceme jasně stanovit konkrétní kompetence těch jednotlivých subjektů při řešení poskytování služeb bez registrace a posílit pravomoci těch správních orgánů. A nedílnou součástí těchto změn je také úzká spolupráce s Ministerstvem průmyslu a obchodu, které má na starosti živnostenský zákon, a také s Ministerstvem pro místní rozvoj, protože to má v gesci zákon stavební, protože často tyto neregistrované služby využívají